Folkloru si je třeba vážit, je to okénko do minulosti, do doby našich předků. A tak v Paskově zorganizovali již po třetí Folklore Fest. V současné době už nejenom dětských, protože nám ty děti odrůstají a zase je škoda je samozřejmě do jakéhokoliv programu nezačlenit. A v podstatě ta myšlenka je sejít se tady na té folklorní notičce, nejenom tady z oblasti Lašská, ale taky Valašská, Jižní Moravy, Slovácká, Hanácká. A máme to štěstí, že k nám tento rok zavítal soubor i z Gruzie a Slovenska. Vše bylo zahájeno slavnostním průvodem, kde si všichni mohli prohlédnout jednotlivé kroje sborů. Podívaná to byla opravdu nevídaná a již tento letmý pohled ukázal, že se bude jednat o nevšední zážitek. Původní myšlenka vlastně toho spolku po Sudecku bylo vrátit se k tradici a ty tradice tady v tom této oblasti obnovovat. Organizace se ujal místní spolek po Sousedsku v čele s jeho zakladatelem Karlem Švachem. Tato akce je pořádaná za velké podpory města Paskov, za což jsme strašně vděční. Od začátku nás podporují v těch aktivitách nebo v tom, co tady chceme dělat při obnovách tradic. A Folklore Fest je taky spolufinancován Moravskoslezským krajem, kterému moc děkujeme a jsme rádi, že už druhým rokem nás v této akci podpořili. Soubor Valáši, který letos slaví 20. výročí, přijel z Horní Litče i s cymbálovou muzikou Kopeca, která hrála při zahájení, ale měla také svůj vstup v programu. Zatancujeme pásmo Zavíjačka a přizveme si k sobě naše kamarády z Paskovianu, kteří s náma zatancují taky valašskou zavíjačku. Potom zatancujeme pásmo Malučká jsem byla a doprovází nás cymbálová muzika Kopica. Valášek, působím 10 let a je to jako folklor, který mě naplňuje, takže mě to baví. Teď máme cymbálovku, která je složená z našich bývalých tanečníků, takže tvoříme skvělou skupinu jako kamarádů. Dalším souborem byl malý handrláček z Kunovic, který se zabývá regionálním folklorem ze Slovácka. Má 17 členů věkově z 1. až 5. třídy, tedy žáky 1. stupně. Máme připravené dvě taneční pásma. Jedno se jmenuje Přiletěla vrána a druhé se jmenuje Co dělá kača, chodila po roli. A mezi tím máme ještě divčí zborek. Místní Paskoviánek samozřejmě přispěl také svou troškou do mlýna. Vznikl již také soubor starších dětí Paskovian. Ti nejmenší se představí s pásmem Na trnku, které trénují asi čtvrt roku, ale strašně s tím chtěli už vystoupit. A ti nejstarší začínají figurální tance z okolních obcí a začínáme janovické figurálky, tak se těšíme. Dneska tady Paskovian, chlapci, budeme tančit skok, takže mužský solový tanec, který se tancoval až vlastně do poloviny 20. století a teďka se znova vrací zpátky pomocí různých jako zdrojů a podobně. Budeme tančit pásmo o Jankovi, vlastně všichni, většina lidí, kdo tančili skok, vlastně Ondráš, který ho i proslavil, tak byl zbojník, je takový zloděj, měl i hodně dam sebou, můžeme říct.
A vlastně o tom je i naše pásmo, že vlastně hlavní postava, v podstatě i pís těch dvou obou písniček, je Janek, který má dvě holky a nemůže se rozhodnout, ale chce se dostat v podstatě pod sukni oběma dvěma. Krušpánek vznikl v roce 2001. Má 31 dětí ve věku od 11 do 15 let a zabývá se folklórem z kyjevského Dolňácka. Jsou to kyjevské skočné, potom klučičí hry a samozřejmě by u nás nemohl chybět verbuňk, který je zapsaný v seznamu UNESCO, takže ten vám tady předvedeme a doprovodí nás tady cymbálová muzika Repetuša. Naše cymbálka byla založena minulý rok v září. Jsme vlastně všichni mladí muzikanti od 16 do 18 roku. Hrajeme v Kyjově hlavně, také hrajeme okolí Kyjovska, nejčastěji takové ty písničky, co se zpívají všude, co se tančí všude na Kyjovsku. A dneska jsme teda na výpomoc Krušpánku. Slovenský zástupce byl v podání souboru Podpolianec z Dětvy, který vznikl již v roce 1975. Tím pádem zde funguje již třetí generace, což je úctyhodné. Dnešek je připravený v podstatě tance z našeho Podpoliania. A jsou to tance, fujaru jste počuli v úvodě. A teraz budú Zriňové z Zriňovských hlasov a potom Veselica z Detví a hudobný vstup. Až z Gruzie přijela skupina lidového tance dětí a mládeže Abcházie, která byla založena v roce 2008 a celý festival ozvláštnila svou přítomností. Mimo folklorního programu si všichni mohli zakoupit zboží v připravených stáncích, ať už občerstvení nebo kožené zboží. Velkou atrakcí zvláště pro děti byla projížďka v kočáře taženém koňmi. Této lákavé nabídky využil i starosta Petr Baďura. Počasí pořadatelé lehce potrápilo bouřkami v závěru, ale fanoušci se nenechali odradit a tuto doslova srdcovou záležitost si užili naplno. Závěr pak obstarala cymbálová muzika Ruky na dudy, která skvěle doladila atmosféru celého programu. Z Paskova Markéta Plačková.